jedna z nejúspěšnějších českých volejbalistek, Julie Jášová-Kovářová, končí v národním týmu. Ale my si to teda poslechneme a měli bychom to slyšet v Gčku. Já se podívám, čím to je. Pasy jsou v Gčku. Ještě jednou od začátku. Dlažbě kodrcá zdobená brčka a slunce na nebi zářivě svítí. Kočí ten před světlem přivírá víčka a ženich s nevěstou skvěle se cítí. Je horká neděle a poledne zvoní a prázdné náměstí vyvádí z míry. Kola aut mění se v kopyta koní a noční můry zas ve zlato víry. Není to jen přelud, není to jen pap, že tu nikdo nikdy není sám. Že ta rusa na kameni má opratě a v zubech dýmku, v tom horku trpí, když lenivě zívá, jako by z kružnice mělo dělat přímku.